It's all about humanity. Teď stihnu aj tu stihnu. No jo, to byla ale pěkná červená. Vole, tak jako tak asi jeď, ne? Měla absolutní pravdu. Já jsem si právě smazala celý začátek tady toho videa. A proč nejel? Youtuberská klasika, že? Kdybyste věděli, kolik já jsem... Co to zase je, vole? Je přesvědčená, že aparát, struktura, prachy a voliči jsou ty karty. A v říjnu se dozvíme, co je pravda. Jeď, ty vole. Protože za měsíc prostě uvíme, kdo s tím půjde. Myslím jinak. Pořád u všech voličů a mnohem méně loajální, než že má SPD a komunisti. Proto říkám, že se až v říjnu ukáže, kdo jaký má. Schillerová, tomu před smrtí se říká život. Vole, jak se ti může vysypat dřevo, ty vole? V jakém věku jsou děti nejrostlejší?